Ahoj slávisti, já bych vám chtěl popřát krásný a pohodový Vánoce. Chtěl bych popřát všem fanouškům Slávie a nejenom Slávie, celkově všem lidem, aby ty vánoční svátky strávili co nejvíc v pohodě a se všema příbuznýma, se všema lidma. Ať jste všichni společně s rodinou, protože si myslím, že to je nejdůležitější. Abyste pod stromečkem našli hlavně lásku a společný chvíle s rodinou. This year has been a great year with you guys and for me I'm really proud to be a Slavier. And I want you guys to enjoy your Christmas with your family. I wish you all a merry, merry Christmas and a good time with your family and friends and good food. Buďte se svými blízkými, s rodinou, protože na Vánoci by nikdo neměl být sám. Hodně dárků, lásky, s kterýma jim je dobře a koho mají rádi. Klidný Vánoce, ať je strávíte v rodinném kruhu a hlavně ať jste spokojený a šťastný. Hlavně zdravíčko, abyste si to užili, ten klídeček vánoční. Hello Slavisti, I wish you all good health, be very happy and Merry Christmas. Šťastné a veselé Vánoce a bohatého Ježíška. Šťastné červeno-bílé. Merry Christmas. Šťastný a veselý. Šťastné a červeno-bílé. Hezký Vánoce pro všichni.